Poučasně přijdou lidi na seminář v opravdu ve zbědovaném stavu a říkají, hele, jestli mi už tohle nepomůže, tak už to zabalím. A to ty se cítíš dobře vedle mě takhle? Nebo chceš no, já bych zindu? jako, já ti teď mám tak jako trošku na tebe koukám jako z patra. Vůbec ne? to nemáme naplánovaný, abych to řekla jako veřejně. Vlastně to prostředí je uspůsobeno velmi dobře pravákům a pro ty leváky to může být nepraktické. Ta většina prostě to nechce být ten outsider. Tohle se děje od tří let. Jako v šesti letech zjišťovat lateralitu je prostě pozdě. Velmi často na tyhle ty lidi nefungují terapie. Tak vlastně najednou ten systém se jako, jako nadechne a řekne, a tak, a teď ještě tohle chci vyřešit, a tohle chci vyřešit. Tak... To, že se mi i změní ty smysly, budu fakt žít to, co jsem, a jo. budu mít pozitivní myšlení o životě, protože jen tak budeme autentičtí. do toho, nebudu ztrácet čas nějakým pozdravem, ale dobře, tak řeknu ahoj, dobrý den a jdu rovnou na věc. Teď chci, abyste mě sledovali, jak vypadám, když držím tenhle ten kámen v pravý ruce a když mluvím, jak se u toho cítím. Je to něco, co vás těší a nebo netěší? Jaký máte ze mě pocit? Um, dám si to teď do druhou, na druhou ruku, na druhou stranu a teď bych chtěl od vás vědět jednu věc, Vypadám víc jako jistější, sebevědomější, je to milejší. Já si myslím, že pokud si nejste jistí a nevidíte rozdíl, ještě si to dám dočít do druhého, tak se zeptám tady hosta, Lucie Vrštálová. Ahoj. Ahoj. Tak, jak mi to jde s tím kamenem, když mluvím? A když jsem tady s tím, jak nějakou vidíš z tvý odbornosti moje odbornost. Dobře. V každém případě jsi klidnější. Uh -huh. To jsou takové ty krásné věci. Měl jsi kámen v pravý ruce, takhle jsi byl vohnutý, šoupnul si ho do levý a takhle jsi ovládnul ten prostor, krásně se narovnal. A v té pravé ruce už ti pak docházely slova a dokonce začal zadrhávat. Takže si to dej do levý. Myslím si, že to bude lepší. Dobře, dobře. A... U mužů to je výraznější než u žen, tahle záležitost. Jo. A o čem tedy vlastně jako vůbec jako mluvíme? No. Mluvíme o, o lateralitě. Aha. O tom, že, že máme nějaký praváky a nějaký leváky a nějak to prostě funguje. A je kolem toho spousta mýtů, nesmyslů, polopravd. A hm, ten princip je přitom neuvěřitelně jednoduchý a stačí na ní asi tak tři minuty. Jo, a to, ty se teď cítíš dobře vedle mě takhle, nebo chceš no já, bych jako, já ti teď mám tak, jako trošku na tebe koukám jako z patra, Malinka to, prostě pro mm, mě by bylo mnohem, mnohem příjemnější, kdybych tě měla po pravý ruce já budu teda gentleman a pustím se do tady toho krásného. Vůbec to nemáme naplánovaný, abych to řekl jako veřejně. A myslíš, že to jako musím řešit tady ty věci, co ty mi říkáš, nebo vlastně to můžu mít jako na háku? Jako teď myslíš to, v který ruce máš kámen, nebo z který strany, kde sedíš? Přesně tak. Já třeba teď teďko můžu říct, že mě se teďko udělalo, já jsem se vlastně teď uvolnila a je je mnohem líp, když tě mám po týhletý ruce. Jo, je to příjemnější. Jako, ne, že jako samozřejmě já jsem si prošel nějakým tvým kurzem, to je ten důvod, proč tady jako seš a proč mi trvalo. Neště jsem, neště jsem, jsem... Ty jsi to do druhé ruky. Dostal? Jo, děkuji, děkuji za spolupráci. No. No, uh... Tak jako když řeknu teda stručně ten princip, protože to je vlastně to, co mě jako obrovský baví. <kým> My máme prostě nějakou vědu, nějaký spousty vědomostí a tak dále. A občas se v tom úplně jako zašmodrcháme. A vzniknou z toho úplně neuvěřitelný nesmysly. A mě baví ty principy. Baví mě vlastně proskoumat a dostat se až k tomu jádru. A nebaví mě techniky a metody, e když k tomu bych měla říct, jaký je v tom rozdíl, tak princip je třeba, že voda teče z kopce. A to se prostě děje, nemusíš s tím dělat vůbec nic, prostě to je princip, který funguje sám o sobě a nepotřebuje vůbec nic. No, ale když chceš, aby voda tekla do kopce, tak na to potřebuješ nějakou techniku nebo metodu, potřebuješ na to nějaký množství energie, aby zdonutil, aby, aby ta voda dělala něco, co pro ní není přirozený. A aby ti trvale tekla do kopce, tak na to potřebuješ trvalé množství energie. Prostě neděje se to samo od sebe. A co se týká laterality, tak je to úplně to stejný, protože máme nějaký princip, na základě čeho nám funguje praváctví a leváctví. No a pak máme nějakou metodu, třeba přeučování, což je blbost, prostě nemůžeš nikoho přeučit. Když je pravák, tak ho nepřeučíš na leváka. Maximálně ho můžeš odnaučit být pravákem. A nebo leváka můžeš odnaučit být levákem. Takže mě baví ty principy a baví mě z toho, jako odházet ty všechny zbytečnosti, dostat se k tomu jádru a pak to jenom poslat dál do světa a Což děláme tady. Což děláme. A vlastně Teď. pro mě, a základ pro mě je jako nevěřte mi, vyzkoušejte si to. Protože já to mám vyzkoušený na tolika lidech a e, tak dlouho, že jsem úplně jako v klidu. Prostě klidně mi nevěřte a naopak, nevěřte mi a vyzkoušejte si to. Já chápu, že asi se po, po, vlastně pohybuješ nějaký bublině, která i jako něco odsuzuje, aniž by si to vyzkoušela. A upřímně to řeknu jako nahlas většina lidí, a nepřemýšlí nad sebou a na tom, jestli je něco špatně je, nebo dobře uvnitř našeho těla. A já jsem si to vlastně vyzkoušel. Jako jo. Takže já ti jako na to moc děkuji, že jsem vlastně našel tebe a že jsi vlastně mě ten mindset přesvědčila. Já jsem ti jako nevěřil ze začátku, když jsem tam byl, říkám jako to ne. Jako proč jako praváctví, leváctví. A pak říkám, no tak já budu jako pravák, ne, ne, ne. A pak jsme si dělali takový ten testík, že jo. A teď jako najednou prostě ta levá. A teď vlastně tam šlo o to, že mě to jako bavilo. A že jsem si cítil, že jsem si jako hrál tady s tím, jo. A v ten moment jsem si říkal, a kurňa, tak hustý, jako jo. Sice jsem uh, tak jako nepoužíval tady ty věci, ale naučil jsem se dělat jako nějaký jako hranice a cítím se víc jako sebevědomě v nějakých jako úkonech, Možná s tím kamenem a možná tedy s tím jako přesazováním. Já hmm. bych to trošku jako uchopila, tak všichni víme, že jsou praváci a leváci. Ale ten princip toho praváctví a leváctví není daný ani rukama, ani nohama. A je daný pozicí mozkových hemisfér. A kdybych to měla nějak úplně zjednodušit, tak prostě. Přijdeš sem na zem a dostaneš káru, která má buď to volant vlevo, nebo volant vpravo. A prostě s tím nic nenaděláš. Prostě to tak je. A teď jde o to, jestli si sedneš za ten volant. Vždycky je, že buď to seš pravák, nebo seš levák. A další záležitost je, jestli to žiješ. To znamená, že jestli sedíš za tím volantem vlevo, když tam ten volant je, anebo sedíš za tím volantem vpravo. A pokud to tak je, tak žádný problém není. Ještě v tom je taková jedna záležitost, která už se jako výhodně dlouho, ale moc moc tu není jako rozšířený, že vlastně praváku a leváků je stejně přibližně. Mhm. Je to jak u zvířat, je to i u lidí, ale vlastně vlivem společnosti se to leváctví dlouhodobě, dlouhodobě, staletí se jako potlačovalo, protože prostě. I církev na tom hodně jako zapracovala, že vlastně, co je levé, to je špatné, a co je pravé, to je pravé. Máme tam ten obsah toho, toho mm. slova. A Takže se stalo, že velká část těch, těch lidí, kteří jsou leváci, tak i vlivem v společnosti vůbec nežije to svoje leváctví. A nemusí to být vždycky jenom tím, že je donutěj ve škole psát pravou rukou ale vlastně to prostředí je uspůsobeno velmi dobře pravákům a pro ty leváky to může být nepraktické. Takže vlastně se ty, ty děti, protože tohleto se děje od tří let, jako v šesti letech zjišťovat lateralitu let, je prostě pozdě, tam už je, tam už je hotovo. Takže ty děti vlastně okoukávají, jak kdo co dělá a tak dále, přizpůsobují se ty většině, a takže když máme ve školce malé dítě, u kterého se říká, no, on má nevyhraněnou lateralitu. On tak jako chvilku bere do pravý, chvilku dolevý, tak počkáme, až se vyhraní. No a jak to dopadne? Vyhraní se, že chce být s ostatními ve většině. Že většina vlastně má tu sílu, jako ono se to zdá jako kliše, ale ta většina prostě to nechce být ten outsider v té místnosti. Nebo... Nechce být jiný. Nechce být třeba úplně jiný. Takže to je vlastně to, co. Já neřeším ani praváky, neřeším ani leváky, ale já se vlastně zabývám tou skupinou těch, kteří nežijí to, co jsou. A dávám k tomu takový příměr, že vlastně mám auto, jsem dostala tu káru, to tělo, mm -hmm. pěkný, z pozicí těch hemisfér nějak. Mám ten volant vlevo, ale já se rozhodnu, že budu sedět na sedadle spolujezdce. A řídit to auto o tamtad. Takže ono to jako nějak ale je to hrozně nepohodlný, je to hrozně namáhavý. A co je eh, asi to nejhorší, je, že to má spoustu následků. Někoho, u někoho to nemusí být moc a u někoho to může být až na hranici prostě depresí a eh, neschopnost vlastně vůbec jako žít. Chápu, žít ve své přirozenosti. A teď mm -hmm. se tě zeptám nějaký příznaky toho, kdy si můžu říct, když nás někdo jako poslouchá, a já bych možná, mám nějaký problém, nějakých deset příznaků nebo pět to je jedno, jestli bychom mohla škálovat ty věci, které mě možná přivedou k tomu, a já si možná přečtu tvůj kurz nebo něco mm. takového. Tak na mém webu těch příznaků nejčastějších je 50 a já jsem v loni dělala průzkum mezi lidma, který prošli tím seminářem a následným přepolováním. A dělala jsem průzkum, že vlastně oni vyplňovali dotazník a zaháčkovávali všechny příznaky z těch 50, které měli a zároveň i nějakým způsobem charakterizovali, jak se jim od té doby, co se takzvaně přepolovali, to znamená, že se vrátili ke své Přirozené lateralitě, tak jak se jim zlepšili. Mám tady tabulku, protože si to nevamatuju to jako chápu, z hlavy, to chápu. a e, asi bych řekla na začátek, že tohle má velký vliv na celý náš systém. Protože my nejsme jenom fyzické tělo, ale máme i nějaké emoce, máme i nějakou mysl, nějaký mentálno. A, a, ty, a ty, ty následky toho, že nežiju to, co jsem. Jsou v celém tom datom spektru a vlastně jde o to, že ten systém používáme obráceně, než je pro něj přirozené. A tady mám teda seznam těch příznaků. Mám to asi od 70 lidí, což je docela pěkný vzorek. Takže nejčastnějším příznakem, následkem toho, že nežili svoji lateralitu, bylo neschopnost nastavit si hranice jak fyzicky, tak verbálně. Další tam je, že se nechávají zneužívat. Nemyslím tím jako sexuálně, ale vůbec. Mm -hmm. uh, pak je tam v opakované počítání. To je taková uh, záležitost, o které se nemluví. A, uh, že mám hodně peněz, málo peněz? Nebo... Ne, ne, ne. Opakované počítání je to, že jdu po, uh, po ulici a počítám sloupky plotu, počítám kroky, počítám schody, počítám mm. prostě všechno možné. Někteří lidi to mají i, že vlastně. Mm, Oni zřejmě oni říkají, že to je jako až obsese, jo? ale dělají třeba to, že si zarovnávají, potřebují mít určitý geometrický tvary, furt zarovnávají, jako postaví se tak, aby byly věci v zákrytu a, a záležitosti. Ale ono to je vlastně způsobený tím, že člověk, který nežije tu svoji lateralitu, tak žije v obráceně, ale on tam někde vevnitř vnímá, jaký ten jeho potenciál je. A tím, že používá to svoje tělo obráceně, tak si není jistý. Uhum. A mysl, která je u těchto těch lidí přebujela, tak si vytvoří nějakou činnost, aby sama sebe ujistila, že je to v pořádku. Takže prostě já třeba vím, když jsem bydlela jako malá, bydlela jsem v paneláku, tak bylo 8 schodů do vchodu a 42 schodů nahoru k nám do patra. A já jsem to počítala každý den. A prostě byla to taková jako rutinní jako činnost. A když jsem se teda tohohle toho nějakým způsobem zbavila, tak to přestalo. Takže to je opakovaný počítání. Ty lidi nejsou blázni. Já jsem třeba na webu vyvěsila takovou malou anketu, že kdo chce, tak může anonymně pozdílat kuriozní záležitosti s počítáním. A byly tam neuvěřitelné věci. Třeba paní mi psala, že není schopná loupat vlašský ořechy, aniž by si je nejdřív předtím spočítala, kolik jich je takže třeba 100, dá si je do mísy, měří si, jak dlouho jí to počítá, jak, jí, jak dlouho jí trvá to loupání a spočítá si a prostě furt si to kontroluje. Jo. Pak tam byl taky kluk, který říkal, že nemůže číst knížky, protože když čte, tak přečte jeden řáde větu a spočítá v tom slova. Druhou větu zase spočítá, kolik je slov a vlastně vůbec není jako schopný číst. Takže někdy tyhle ty věci fakt znějí jako velmi kuriozně, ale tím lidem to obrovsky jako zatěžuje celý systém. Aha, to, ok. Ne, nechci jako, abych jako se nějak jako nepřetvářel nebo říkal, aha, to je pro mě něco jako novýho, protože jsem, protože si procházím tím jako kurzem. Um já teda ještě trošku jako odbočím, co tady říkáš, že už pokračovat dalšíma věcma. Já potom přepolování, nebo jak si říká ty hemisféry, tak jsem pak měl hodně smysl z nosu, když jsem pak jako pak lehnul po tom, mm -hmm. kurzu, kdy jsem byl fakt jako mimo. Ale pak jsem, jak si říkáš, ty hranice a že jsem s tím měl jako problém a nastavovat si ty hranice a což tedy jako ve společnosti se jednoduše necháváme zneužívat, no, hodně. Nicméně ty seš půl roku? Půl ro... Zemina, asi to je půl roku, no, co no, jsme se jděli. Takže uh, půl roku um, tam vlastně dochází k tomu, že pokud člověk, já neřeknu, že žije jako pravák, protože to je nesmysl, když je prostě někdo levák, tak nemůže žít jako pravák. Může se maximálně pokoušet žít jako pravák. Tak vlastně z toho, že používá to tělo tímhle způsobem, hmm. tadyhle napravo, tak než se dostane doleva, tak to jde asi tímhle tempem. S tím, že někde tady je rok a půl. Takže vlastně to trvá dva až tři roky, než se člověk usadí, jako pokud je dospělej. A pak už opravdu to jeho tělo mu funguje jako levácky a ty bloky a všechny ty věci, které se tam jako díky jako objevily ty následky toho, že nežil to svoje. Takže tebe čekají ještě krásné věci. Jako. Děkuji, Děkuju, děkuju. Čekají tě krásné věci a většina lidí říká, že po těch dvou až po třech letech Vlastně najednou něco udělají absolutně spontánně. A říkají, ty, jo, někomu prostě vynedaj, ale nemají z toho pak vůbec ani pocit viny. A říkají, jo, tak to bylo přesně. Vlastně pak se začne ten systém chovat přirozeně. Dobře, a ty už teda si zadám do doleví ruky. <laughs> Ty už, jak dlouho vlastně probíhá u tebe ta změna, nebo jak dlouho probíhala a to, co se o tebe změnilo, fakt jako úplně něco, čeho si jako vážíš a něco, protože eh, tendence těch eh, mých hostů, já z nich chci vytáhnout jejich jo. Takže, ty se dostáváme k tobě, jako k člověku, jako k líderce, tomu tvýmu, eh, co vlastně, za co ty kopeš, když to tak řeknu, co vlastně co ti to jako udělalo, když jsi prošla tady těma věcma, tady tím know-how no. tomu nějaký jako pár věcí? Jako superschopnost. Mm. Osobně si myslím, že když má někdo nebo s těma super má to je tak, že já vidím superschopnosti na těch ostatních. Protože superschopnost je něco, co já nemám, a on to má. A naopak ostatní můžou vidět nějakou superschopnost na mě, ale jenom díky tomu, že oni to nemají. A já to mám, ale já to nevnímám jako superschopnost. Protože když to mám přirozeně, tak je to pro mě úplně obyčejná věc. Absolutně mě překvapuje, že to v ostatní takhle nemají taky. A vůbec to nevnímám jako, jako superschopnost. <laughs> Takže a klasická ukázka superschopnosti je, když se někoho zeptáš, jak to dělá. On říká, nevím. A ty, typicky, že to je jeho superschopnost. Protože on neví, jak to dělá, protože se to prostě děje samo. Je to jeho přirozenost. Takže jako superschopnost nebo takový ty věci, které já dělám jako přirozeně a přijdou mi úplně normální, a nechápu, proč to ostatní nedělají taky, okay. tak je třeba to, že dokážu uh, uh, tu skupinu nějakým způsobem vyladit. A dokážu ty lidi jakoby. Nasadit na koleje a pak strčit a říct: tada a už jeď. <laughs> prostě nějakým způsobem eh, specifikovat tu potíž, která tam je, nebo něco, nějaký problém, který jim eh, vadí být eh, sami sebou, a eh, pojmenovat to, buď to, to tedy přijmou, když to teda chtějí, já to dělám jenom, když to chtějí, a vyslat je ven. A co teda ještě je taková věc, kterou ty lidi jako říkají zvenku, že dokážu vlastně naladit lidi, aby, aby spolupracovali jako skupina. Takže to jsou moje super schopnosti, které teda využívám Vezky. na, těch, na těch seminářích. No. A ještě jsem vytuňovač. To znamená jako proniknout do té věci, fakt ji proskoumat. Mně to probíhá tak, že tu věc jako proskoumávám a dokud to není úplně všechno, tak se jako necítím úplně dobře. Ještě z toho potřebuji odházet nějaký nesmysl, co mi tam nesedějí. A potom to jako vytuním, že už jako si říkám, tak furt na tom, už na tom není co zlepšovat. Už je to fakt jako vytuněný. A samozřejmě, že že to vždycky jde. Jo, takže chápu, že, tak, že ty dokážeš jako víc lidi, víc, víc nějaké jako, jako, skupinu k tomu, aby se dostala kam oni jako chtějí, když to tady nějaký do nějakého dalšího světa. Pít sami sebou. Pít sebou. Mm -hmm. A tady tím jako uvědoměním a ne, se musela jako prokousat asi tady tím, že to nějak jako trvalo, ne? Než... Jo, jako já jsem tenhle ten seminář, vlastně jsem se na něj dostal úplně omylem u toho Karla Grenika, u toho německého lektora. A uh, já jsem to vůbec jako nejřív ani nechtěla jít, pak jsem vůbec nechtěla vidět, jako, co to je za seminář, ale měli jsme malí děti a říkala jsem si, super, pojedu s manželem, čtyři dny volná, nebo děti postaráno. Je mi úplně jedno, na jaký seminář jdu a teď jsem tam si sedla a po prvních třech hodinách říkám, aha. <laughs> tak, že jsem hrála první ligu jako volejbal pravou rukou, tak to tak jako vypadá, že jsem leva, levačka. Jako. No a takže pro mě to bylo jako velký wow, když jsem si přečetla ty příznaky, zatím jsme tady probrali asi čtyři a takhle jsem tam seděla a říkala jsem si, ty vrtěl, tolik věcí, tolik problémů, kterým mám a vlastně ani jsem nikdy v životě je neřekla. A touhletou jednou věcí by se dali jako postupně jako odpálit, ale ne tím, že na nich budu dělat, ale že prostě samovolně vymizeli. Tak to mě přišlo úplně, říkám si, tak to nemám co ztratit, tak do toho budu. A protože jsem právě takový jako co a vytuňováš, tak jsem o tom jako různě mluvila. Teď ty, ty lidi jako viděli, jak se jako měním. A říkali, tak to dělej, tak to prostě, tak se tomu věnuju. A já řekl, já semináře prostě vůbec, jako to vůbec nebyla hmm. moje parketa. A, ale prostě těch impulzů bylo tolik, tak jsem říkala, no tak to prostě zkusím, já mám metodu pokusomil. Tak to prostě zkusím, domluvila jsem se s Karlem a Byly tam taky některé obtíže, byl tam i nějaký odpor jako společnosti a lidí prostě, který jako se snažili od toho odradit. A, a nějak, nějak to prostě tak jako dopadlo a pak jsem zjistila, že mě to jako neuvěřitelně baví. A pro mě je tam krásný to, že já těm lidem v uvozovkách jako věnuju čtyři dny. Což, protože oni se vlastně věnují sami sobě. Mm -hmm. A pak je potkám za dva roky a nemůžu je poznat protože prostě chlapík, který nebyl schopný jako mluvit bez zadrhávání a koktání, tak on tam stojí energeticky vo hlavu větší než já. A řekne mi, že, přes, že i když navštívili hromady seminářů, aby nekoktal na mluvení a tohle, takže za, za ten rok a půl, nebo za ty dva roky, co se jenom přepolovává na levák a do ty svojí správní laterality, takže začal provázet skupiny to bylo pro mě úplně nemyslitelný předtím. Takže když to vidím, jak ty lidi pak vlastně úplně svítějí a vlastně začnou, začnou být sami sebou, tak to je, to je vlastně to, co, co mě jako na tom baví. Že prostě dáš jako takový malý klubíčko nějaký energie a ty lidi ho využijou. Využijou ho pro sebe a pak si na to nabalujou, nabalujou a většinou se mě ani nevozvou, pak je někde omylem potkám. A říkám, wow, ty bych tě nepoznala holky začnou vypadat, prostě prsa jim třeba, zakulatějí se jim postavy, prostě změknou ve obliči, začnou vypadat žensky. Začnou, jo, jo. No a teď se dostáváme k tomu, k tomu sezení, to jsme ještě jako nerozebrali. A ta levá, proč teda jako opravdu bych měl řešit tu levou stranu a pravou stranu? Co mám, co vlastně je tady na té levé straně, mm. jaký aktivity nebo napraví, mm. jestli to je, pro někoho to může být jako nonsense, než si to jako poslech. V podstatě jsou, jsou, máme dvě strany těla. Jako principiálně ve vesmíru nic neexistuje samo o sobě. Mm -hmm. Nic. Prostě i když si dojdeš do atomu, tak prostě máš nějaký jádro, nějaký elektron, něco kolem toho, nějak to obíhá a je mezi tím nějaká Nějaká prostě síla. Když jdeš i do toho velkého, takže máš nějakou hmotu, máš nějakou temnou hmotu. A prostě je to vlastně, je to nějaká energie. Aha. No a my máme dvě poloviny těla, máme dvě hemisféry. Jedna ta hemisféra a protilehlá strana je dominantní a ta druhá je kreativní. A teď praváci to mají tak a leváci to mají tak. A to je celý princip. Aha. Prostě je to takhle strašně jednoduchý a pravá je 50%, to jsem říkala. A to, že když nepoužívám to tělo tak, jak je mu přirozený, tak to má spoustu problémů, tak to jsou vlastně tak, takzvaný skrytý leváci. A je k tomu spousta jako odborných termínů, jako je skřížená lateralita, ambidextrie a, a všechny tyhle věci, ale to jsou jenom... Počuji, jed, ne, ne, jednoduše. A ty si ty si tam uh, ještě vám. Takže mikro, proč to řešit? Ještě ta dominantní strana těla aha. vykazuje mužské kvality. A ta kreativní vykazuje ženské kvality. Jestli si vzpomínáš, když jsme byli na semináři, já jsem si vzala tu, tu, tu flintu do ruky, vlastně jsem si vzala zbraň do ruky, normální, jak se to jmenuje? Nervka. Oh, jo, jo, nervka. Jo, jo. A když jsem ji měla v levé ruce tak a mířila jsem na ty lidi, tak vlastně jsem měla v té, v té straně těla, která je dominantní a opravdu ty lidi jako jim trnulo, že na ně mířím. A když jsem si to dala do pravý ruky, do ženský, do mý kreativní, tak se mi ty lidi smály. Hmm. Takže je to podstatný vědět jednak pro používání sama sebe, že prostě pro mě jako pro levačku, veškerý zbraně, nože, všechno patří do levý ruky. A je tam já umím hrát ping-pong třeba oběma rukama. Protože jako malá jsem se to naučila pravou a teď to hraju levou. A je v tom obrovský rozdíl, protože já když hraju se svým synem ping-pong pravou rukou, tak jsem tvrdá a vždycky se ho snažím porazit. Uhum. A když ho hraju levou, tak mě to baví a vůbec mi nezáleží na výsledku. Takže ne, jsou tam pak věci, které se dějou vnitř, ve mně. Že prostě, když to dělám tou správnou stranou, tak to jde přirozeně, nevyčerpává mě to, baví mě to, cítím se u toho dobře. A když to dělám obráceně, tak tam dochází k frustraci, vlastně i nějaký jako nespokojenosti. Nespokojenosti jak s průběhem, tak s výsledkem. A teď, když to dělám tu, tou nesprávnou rukou, tak vlastně tu činnost ani nechci dělat. Spěchám a prostě ani ten výsledek podle toho nevypadá. No. A ta druhá věc, která je podstatná, tak jsou vztahy. No, tam jsem se cítil dostat. Chceš mi, myšlenky. Já to vím, jak jsou pešné, já, klepeč, to, no. jak, se, jak, se, jak to jako, no, povídej. No, takže vztahy. Takže máme, máme vlastně čtyři různé možnosti. Máme muže leváka, ženu levačku, muže praváka, a ženu pravačku. Uhum. A teď máme různé, různé možnosti. A těch možností je... Několik. No, jich tam několik. Jsou, jsou čtyři v podstatě. A e, celý společenský život, ty všechny pravidla, jsou uspůsobeny na pár pravák pravačka. Prostě to tak je i třeba společenský tance. Jsou uspůsobený pro praváky, protože vycházíš pravou nohou dopředu. Já jsem furt nechápala, proč u valčíku ztrácím stabilitu. A když jsem se pak to s někým zkusila a šla jsem dopředu levou nohou, tak jsem ten valčík úplně v klidu jako utancovala. Jo, jo, ale třeba je, je úplně jednoduše, když se třeba chytím jako s tou partnerkou jako napravo nebo levou no. ruku. Že jo? Tak vždycky záleží na tom, jestli, jak to máte, jak to kdo máte. Protože když jsou dva leváci, tak přirozeně muž ženě nabízí Mužskou ruku, logicky. Proto já vedle tebe vlastně potřebuju sedět takhle. Protože tohle je moje ženská ruka a tvoje mužská dominantní. ruka je tahle ta. Takže vlastně my, když jsme v obráceně, tak já ti mám jako naboj. Je to vlastně, jak kdybych měla prostě v téhle ruce jako nůž. Takže já to hodně nemám ráda, když mám muže tady tady po této tý jako straně. Furci chodím jako. Si v fotce chodím obráceně, chci být prostě nabízet mu tu, tu kreativní ženskou stranu. A u mě to pak vždycky udělá jako, je tam blaženost. No, tako. prostě, jako ano, ano, protože tam prostě mám vedle sebe muže na té správné straně. Nechci, aby mě můj muž držel svojí ženskou rukou, to fakt jako mě nedělá dobře. Můžu teda říct, že na tohle to jsou mnohem citlivější ženy než muži. A i, i uh, Ondra vlastně můj cvičný pravák, který ho mám na semináři, tak on říká, že on to zase tak moc necítí, protože on, když drží nějakou ženu za ruku, tak je mu to úplně jedno, že se tam děje úplně jiné věci, které jsou podstatnější. OK. <laughs> Ale ty ženy to jako vnímají tohle velmi, velmi dobře. Takže třeba my jako, my jako leváci, tak toto je pro nás, takhle bych s tebou prostě šla v klidu na procházku, úplně v klidu. Uh -huh. Kdyby jsme byli oba dva praváci, tak stojíme, tak bychom měli stát obráceně. Pravák muž má tuhle mužskou ruku pravou, jo, no, dominantní, určitě. a žena má levou. Jo, Takže to je standard. Pak jsou tam takové ty komické situace, kdy jeden je pravák a druhý je levák. A takže vlastně buď to se drží těma mužskýma rukama a dochází tam k takovému, jako, vlastně, no jako, jako boji až do konce což ty ženě není příjemný, a nebo neopak se drží ženskýma rukama a pak je tam vlastně takový ten pocit, jako není tam to jiskření toho náboje, toho, toho plus a mínus. Takže se pak vlastně cítí jako, jako, sourozenci a některý lidi třeba jenom kvůli tomuhle nechtějí chodit na procházky, protože vlastně jim v tom není vůbec jako, jako příjemně. A to jsou takhle, to jsou opravdu jako detaily toho života, co tedy rozebíráme. Hmm. Každodenní promiň. <laughs> jo, ne, tak jako jasný, o, já, nebo nejasný, jakože pro někoho do nás poslouchá, nebo já říkám, já jsem opravdu rád, když jako jdu do, do hloubky toho života chci jako o něm vidět jako víc, o sobě vědět víc. Hmm. Ty byl ten moment, kdy jsi řekla, nebo to už to možná i řekla, jako, že teď o sobě chci vědět víc a chci poznat svoji fakt jako levou a pravou stranu. Třeba já jako už nějakou dobu znáš, mám jako dominantní tu ženskou, jako i mužskou, jasný, ale že jestli to má taky jako, že i spadeno do toho mýho rodu, jako by, že si dokážu tím ovlivňovat ten rod, uh. Když se začnu zpátky jako fyzičně, ta, ta energie se vlastně měnit i tady mm. v tom, že bych šel do té hloubky. Ještě uh. Tohle je hodně široký téma. Já vůbec jako vnímám, že za posledních sto let se udělal takový totální guláš v tom, co je mužská a co je ženská energie. Že i ta současná vlastně mladá společnost v tom má obrovský zmatek. No ano. Takže m, to je jako velký, velký téma. A e, nicméně za mě vždycky je nejlepší, když žiješ to, co seš, ať je to, co je to. To je prostě základ. A to srovnání ty laterality jako hodně pomáhá se usídlit v tom, kdo jsem. Mě třeba furt říkali, že, že nejsem dostatečně ženská, že jsem v mužské energii a tak dále. A já jsem s tím neuměla nic udělat. A vlastně až když jsem se... Ani žádný ženský semináře na to nepomohli. Až když jsem se začala přepolovat na, to, na tu svoji správnou lateralitu, tak se to vlastně začalo dít samo, protože to nakonec vlastně najednou to mohlo ven, nebylo to potlačované. A takže to je, to je jako jedna, jedna taková jako příjemná věc. Eh, ohledně tohohle, že eh, můžeme pak být sami sebou. Hodně lidí na semináři, kteří přijdou, tak říkají, že vlastně nesnášejí své jméno. Hm. Protože když nežijou ve své lateralitě, tak vlastně s tím jménem vůbec jako neladějí. Mm -hmm. Takže já jsem taky používala na přechodnou dobu nějaký jiný jméno a pak najednou říkám, ty tak ne fakt, tak Lucie je dobrý. Já jsem to úplně nesnášela, když mi někdo říkal Lucie. A až když jsem se přepolovala, tak to najednou jako, jako sedlo. No. Třeba s těma jménama to je hodně vtipný, že... Ty teď čteš ty otázky, co mi tady <laughs> ten robot vydedukoval, če GTP a tady to povídej. No, takže třeba s příjmeníma. Mě jako hodně bavěj ty Aneška Hodinová spůrná, takový ty ženy, co mají dvě příjmení. Tak uh -huh. mě jako stačí, když se na ně podívám a většinu říkám, hm -hm, možná by se měla tím tématem na to podívat. Protože je to... A teď ještě legrace, když, když žena nežije svoji lateralitu, tak si přitáhne jakýho muže? Tak asi ženskýho? No toho, který to taky nežije. Jo, takhle. Takže vlastně pak, pak je, a, t, a žena, když nežije svoje lateralitu, tak je víc v mužské energii. A naopak muž, když nežije to svoje, tak je víc v ženské energii. Takže to je v takový v monádě klasický, jak jsou ty malý tečky, že jo? každý máme, je to, co jsem říkala, máme prostě vždycky dvě energie. <hým>, magnety nějaký, no. Takže normálně jsou třeba ty tečky takhle malý, ale ty lidi, kteří nežijou to svoje lateralitu, tak mají ty tečky jakoby zvětšený. Ale když mám tu tečku mužské energie takhle zvětšenou, tak si nemůžu přitáhnout chlapa, který má takhle ženskou energii. Musím si přitáhnout nějakého, který má tu energii obdobně. Musíte prostě jako ladit. No, Takže nám to spolu třeba vyhovuje. My to takhle měli hodně s mým mužem. A, ale zvenku lidi říkají, ty ona tam velí. Ale pak se to změnilo. Postupně. Takže uh, má to jako veliký vliv na, na tohle. Na prostě jako pro mě jsou to věci jako od rána do večera skoro. No, takže i ty ženy, které mají ty dvě příjmení, tak to velmi často u nich je, že vlastně mm -hmm. se chtějí být jako dominantní, nechtějí, oni mají jako fakt dost úplně skvělých jako důvodů, jo, proč mm -hmm. si to svoje původní příjmení jako nechat. A je to takový jako neuvolnění se, neodezdání se, jako... Tomu může, vět. tomu může, ano. To jsem jako vycítil, že to je vlastně, No, a ženy se bojí svých emoců, emocí, když už teda jsou ve své síle, tak samozřejmě se i oni umí bránit a tak dále. Se myslím teda, to je můj jako názor, když jsou v tom. Dobře, to jdem fakt do hloubky a teď se dostaneme ještě k tomu, co jsi tedy říkal. Ještě nějaký? Okay. Já jsem z toho trošku jako vyjel, aby to... No, dobrý, takže opakovaný počítání, nedůvěra ve vlastní pocity, to je jako velmi... Velmi zajímavá věc, protože když člověk dejme tomu v těch třech, čtyřech letech, vlastně přestane to tělo používat tak, jak má, tak musí překročit určitý diskomfort vevnitř, že vlastně mu není dobře, když to dělá obráceně a zvykne si na to. A aby to přežil, tak se víceméně odpojí od toho, co cítí a nedává tomu vůbec žádný důraz. Takže velmi často z tohohle toho vyrůstají lidi, který se necítějí pak jsou bezcitní a chovají se tak i k tomu okolí. Takže a nedůvěřují tomu, co cítí, důvěřují tomu, co si myslí, což není úplně dobrá model, dobrý model. To je, ne, to je, to je hezký, jako dál. No. nespokojené s průběhem a výsledkem vlastní činnosti. To je, to je, to jsem říkala, že vlastně, když to dělám obráceně, tak mě to nebaví, snažím se to udělat rychle a ten, ale ta doba, kdy dělám tu věc, je takhle dlouhá a ten výsledek je takhle krátký. E, takže tam je taková jako chvilková, jo, je to hotový a pak se na to koukne. A tím, že to neudělal v ty energii, která mu patří, tak vlastně se mu to nelíbí. Vždycky by to mohlo být lepší. Mm -hmm. Neschopnost projevit svoji sílu přirozeně, to je logicky, když prostě nepoužívám to tělo tak, jak mám, tak e, prostě ženskou stranou nikdy nezautočím. To je prostě proti, proti přirozenosti. přírodě. No, to je proti přírodě. Chybějící radost ze života, tak to je, to je dokonce jako na sedmém místě, z 50 příznaků, 70 lidí na sedmém místě s 83% řeklo, že jim chyběla radost ze života. To znamená, že měli radost vždycky podmíněnou, to znamená z něčeho. A ta je zase chvilková, ale prostě jenom takový to, to, to je boží, že žiju. Tak to. Ta vůbec není. To tady v té společnosti moc jako není jako kolem no, není, sebe. No? no. tak jako když to vezmeš, tak je to 30 až 40 lidí jako nežije a má tyhle ty potíže. Nežije svoje lateralitu, to, to je jako dost, dost velký procent. No, a když teda o tom ten tvůj kruh nebo ta tvoje bublina, kde ty seš, když mi jako o tom, ty vlastně o tom, ty, jim, ty o tom nemusíš jako vyprávět, ty to vlastně vyzařuješ. No, A. je to úplně strašně vtipný, jak to ty lidi ke mně přitahuje. Já prostě ani v opraváře pračky si nepřitáhnu praváka. Prostě přijde leva. <laughs> jo, nebo kuchařky na seminář. Přijdou, prostě, já na ně kouknu. Hm, je jasno. Prostě ten, ten život je jako hodně vtipný, že i ty jsi. Jako mě, jako mě přitáh nějakým způsobem. Jo, že jo, funguje Google, tak se napsal, jako, najednou jsem byl správná, ale lateralita, říkám si slovíčko správná, že bych jako mohl, to mě jako zaujalo jako asi jako nejvíc. No, jako správná, správná je ta moje. To je vlastně to, co je vždycky. A to funguje úplně se vším. To, co je správné, není to, co někdo říká, že tohle je správně špatně, ať je to sídlem, prostě s čímkoliv. Mhm se spaním, prostě s čímkoliv. Správný je to, co vyhovuje mě. Co je pro mě. To. To ono. Co mi dělá dobře, v čem se cítím dobře. OK. Ještě vytáhni nějaký čtyři a myslím si, že už si tady řekla skoro všechno. A pak, ne, ti, no. pak Nízká sebedůvěra, potíže s mluveným projevem. To je taková vtipná záležitost. Muži mají jednořečový centrum, mají ho v dominantní hemisféře, takže více řečových vad Mají velmi často muže, právě i někdy, ne, ale v souvislosti s nesprávnou lateralitou, eh, koktání, zadrhávání a všechny tyhle ty věci, i nesrozumitelnost řeči. Ženy, u nich to tak moc vidět není, protože oni mají ještě druhý řečový centrum v ty kreativní hemisféře. A eh, charakterizovala bych to tak. To je to, co se spouští, když jsou holky spolu. Jo, že chlap tam sedne a říká, a teď vám vůbec nerozumím. Nechci si s vámi bavit. <laughs> prostě protože je dost a to, to, prostě je úplně něco, co, co, muži nemůžou pochopit. A když to pochopí, tak by se měli podívat a přijít na seminář. <laughs> já, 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 já. <laughs> takže, takže, nadměrné snažení se v orkoholismus, chybějící spontánnost a pohotovost. Pak jsou tady uh, Věci, tohle to jsou takový ty emoční, jako je zajímavý, že vlastně v tom průzkumu se na začátek zařadili všechny tyhle ty vnitřní věci, které vlastně velmi často zvenku nejsou vidět, ale ty lidi se tak nepříjemně cítějí. Jsou tady alergie, únava, potíže s menstruací, bolestivá, nepravidelná, silná, prostě na ten hormonální systém už jen to má veliký vliv. A ještě dobře, dobře. já myslím si, že jsi řekla dost, my jsme tady byli, ne, nechci nějakých Ještě lidi si, když budou chtít, tak si najdou, najdou. a teď, teď jim dáme takový special uh, uh, díl který z toho víme, který si musí zaplatit, chýrou to je naše nová ta strategie, Aha. aby jsme vlastně tu moji mužskou, mužskou stranu tak nějak jako potěšili, kterou teď jako uh, ani pracují. Když teda by nechtěli třeba k tobě na ten seminář a chtěli by začít už net teď nějakých třeba 10 kroků, aby začali sami a hlavně říct tomu, čeho se má jako vyvarovat nebo jaký můžou být následky.